Takže já vás tady vítám zpět a dneska pokračujem v tom mojem progresu, teda co se týká toho modu. Takže já bych teda začal bych teda jako tady tím pohledem, to bylo schválně teda, jsem to udělal takhle. A to proto, abyste viděli, pokud si to pamatujete, teda ještě nějaký ty staré videa, to už je tak 2 měsíce zpátky, teda to je prostě dávno strašně, ale říkám vám, že 100% se za tu dobu něco stalo. Tak, co jsem teda na městě takovýho největšího udělal, úplně největšího, bylo to, že takhle vám ukážu teďka starý město. Tohle bylo to, co jste viděli na videu. A tohle je to nové. Takže tohle, co jste viděli na videu, pokud se to přepne, tak. Takže to jste viděli, jako kdyby město už aj vystínované, docela už aj ty kolíze tam byly, jakože, že těma objektama můžete projet, pro ty, kdo neví. Ale to město bylo pořád složené z jednotlivých modelů, které třeba nedoléhaly, nebo prostě byly různě prostě posunuté. A to bylo na prd. Takže nakonec jsem to teda všechny ty objekty, jejich tu asi celkem zajistěma, ta tráva a cesty, to je myslím nějak 20 objektů, jsem to všechno hodil do jednoho. Čili teďka, jak mám teďka ten objekt, takže teďka je to jeden velký objekt, který potom zase samozřejmě rozkouskuju, ale už to nebude různě popřazované, už to bude krásně na sebe navazovat, ale to až, to budu mít úplně celý hotový. Tak, co se týká tohohle města. Takže původně teda bylo jenom tohle malé, tady se mělo vyjít z města a nemělo už tam nic prostě být. Nakonec jsem to teda trošku rozšířil ještě o krajinu zatím, kde teda tady bude ještě odpočívadlo, sakra, že já tam zase nemám zapnuté, aby to nahrávalo kurzor. Nemám. Dobrý. Takže tady bude ještě nějaké odpočívadlo, tamhle bude takový náhled, jako kdyby první mise na město. Už jsem to trošku promýšlel, tady je taková zúženina. Teďka nechci moc vyjíždět, ale asi jo. Tak, tady je taková, no, co jsem tady prostě se snažil, aby to vypadalo nějak tak dobře. Tady to je takové strašně bílé, jako ale v tom, když se podívám na, nepodívám, to chci ještě ukázat. Prostě má to být pole, když se to prostě ostínuje, tak to bude hezčí. A teda, co jsem tady ještě velkého udělal, bylo to, že tady byly baráky, pokud si vzpomínáte, tady taky. A tam to bylo docela hodně na hovno, protože tady to mám pomalé, ale počkat, teď to budu mít rychle, proč se to tady tak seká do prdele? No, protože, jo, teďka jsem si všiml, že tady se to trošku více seká než tady, že jo. No, stejně se to seká, ale míň prostě, no to nebudem řešit. Zkrátka, tady byly předtím takhle baráky. To je. Hej, jsem z toho zase vyjel. Takže teďka se z tady toho stalo tohleto, jo. Z tady toho teda tohleto. Zase je to bílé, ale to je zase prostě detail. Toho si moc nevšímejte. Udělal jsem z toho tu trávu, protože vlastně to mi přišlo takové divné, že tam by najednou stály ty baráky. Je to takové prostě debilní. Sice odsaď by to vůbec nešlo. Ani jako by to nikomu nepřišlo, a prostě tady to bylo úplně takový nahnus prostě nedodělané, prostě odfláknuté. Čím se dostávám k tomu, že tady jsem taky vlastně, to jsou objekty prostě, které jsem tady prostě naplácal, aby to vypadalo, že jako, že je to tam přirozeně, ale vůbec to tak nebylo a mně se to vůbec nelíbilo. Jako dějte se, jak je to tady nedopracované, prostě odfláknuté. Tady to taky nešlo vidět vůbec, jako jak je to zakryté těma stromama, ale to je prostě tak, se mi to nelíbilo. Takže tady vlastně ta zůstala původní akorát ta hráz a teda zbytek se teda úplně zmizel a teda ještě jsem za tou hrází jsem teda ještě dodělal, to vám ukážu hned tady, ale to zase nechci předělávat. No, ukážu vám to akorát v plánku, že tady je prostě teďka rybník, čili vlastně mi přišlo divné, že proč je tu vlastně hráz, když vlastně nemá co přehradit ani vlastně co, jako že mi napadlo, že by tady byla nějaká řeka, ale to by tam byly potom problémy prostě dělat řeku tady do toho, takže tak prostě. Ale tady by se to dělal hodně líp, že jo, teďka ta řeka, protože tady je vlastně teďka ten rybník a tady bych někdo od někud navedl tu řeku, takže
to je jedna možnost. A chci teďka ještě říct, že to video bude docela asi hodně dlouhé, takže koho to nezajímá už teď, tak asi ty moje keci ho nebudu zajímat ani potom. Tak potom jsem tady dodělal teda tady tu budovu. To je úplně nová vlastně a i s tady tím přístřežkem, který ještě mám takhle tady ty trubky takové ojebané, ale to se taky dodělá. Dodělal jsem tu teda tohle, to je ten spodek, který vypadá ještě docela dobře, ale zase jsem ho tam v tom druhém modelu jsem ho zase předělal úplně, takže teďka se nastala kompletní renovace města, nebo to mám říct, tady ještě původní cesta jedna. Tu smažu, aby vás to nesralo. Tak a teda, letiště bude taky úplně jiné, to můžu říct hned. Tohleto to zmizí, tohleto zmizí, vlastně i tohle a ještě kousek tamhle toho. Protože město už mám prostě, takhle můžete vidět, počkej, já jsem to vlastně předtím mohl předělat do toho pohledu, takže tady se můžete podívat na ten rybník, který teďka za tím městem je to trošku srovnanější a tadyhle je takový průtok, kde to já ještě teda dodělám a bude to tam navedené teda, ještě jsem to neudělal, protože jsem líný. Tak a tady teda je nové letiště, dokonce i s těma pruhama, který by mi dali teda extra práci, protože to v té mafii dělali moc hezky. Ale on totiž nebyl jako texturou, ale musel se dělat na zvláštní polygony a to je fakt na hovno. No, čili tady budou dva hangáry, tady je rozjetová dráha docela krátká, ale problém je, že tady končí ostrov, který bych samozřejmě mohl ještě zvětšit, ale teď jsem se s ním pohnul do prdele a to jsem nechtěl, takže se to nějak vrátím. Takže, tohle to mě sere, takže tak. A takhle vypadá to pole, když teda není tak bílé jako v tom editoru, ale to se ještě fakt spraví. A tady, to jsou ještě ty neaktualizované změny, co mám v tom editoru. Třeba tady můžete vidět, že tadyhle nic není. A pozor, ono tam nebylo nic ani předtím, ale teďka tam je, ty vole, se tak rozlagovalo, nechutně. Prostě teďka je tam park. A tady místo těchto velkých baráků, tak vám řeknu, že ty tam taky nebudou. Ten taky. Dokonce ani tenhle, ano, je to zklamání velké. To tu taky nebude. To též. To, když jsme u toho, tak ani to ne. A bude tu teda ten park. A tady vzadu tu už pracuju teda na nové čtvrti, takové malinké. A budu to teda dělat z takových menších baráků, které si budu ještě teda dodělávat sám, ty jsou zatím z mafie. A budu je teda ještě upravovat a budu tu dělat ještě nějaké svoje baráky a tady jsem dělal ještě tyhle, jsem teda dodělával a tady bude vzadu, ještě nechte se překvapit, bude tam něco super, co jste v mafii viděli možná jenom na jednom místě a to ještě jenom ve volné jízdě nebo v projížce po městě. A je to opravdu jenom na jednom místě. Tak a tady to teda bude, tady budou ještě nějaké baráky, tady bude, to bude hezky tam vevnitř udělané tak, aby to vypadalo zezadu jako baráky zezadu. Ne jak tady ty prostě podělané textury se schodama. Budou tam hezké textury a bude to tam prostě pěkné a já už se na to těším, až to bude hotové, protože teďka to ještě není hotové, ale bude. Takže tak. A takže to bude teda místo těch velkých hnusných baráků, co byly tady. Protože ty jsou v té mafii úplně všude. A když jsme u toho, tak asi jsem plánoval, že ani tohle. Já jsem smazal lampu do prdele. To tu nebude a budou tu takovéhle přiměřeně malé baráky, protože tam ty byly moc velké a já jsem je tam dával kvůli tomu, že jsem tam těch baráků malých nechtěl dělat hodně a protože jsem byl líný a už jsme zase u toho. Takže tam budou menší baráky, tady taky, bude tam ještě trošku upravené a tohle bude taky trošku změněné. Tady by to mělo zůstat jak tak stejné, tady se to trošku ještě zvětší. A teďka vám tady trošku sice vyzrazuju ty plány, ale mě je to šumák. Tady bude teda, já jsem to tady hned rozšířil, tohle tu nebude. Tady jsem to trošku rozšířil jako do šířky, posunul. To tu taky nebude a protože upřímně měl jsem tu kostku kvůli toho, že jsem tady měl problém s texturou. Ničem jiném, tam ta kostka nebyla. Ale už ji tam prostě nemám, takže tak. Ale to je děs, jak se to laguje, no. Prostě, to je divné, že to kouzuje 29 fps a laguje se to jak prase. Nebudu s ním hýbat. Prostě tady,
prostě jsem to rozšířil, tady se bude jezdit s loděma a bude tam jedna mise, kde se bude, tady prostě budou dovážet zboží, řekněme. A tady bude stát taková budova, takový nějaký port, jako kdyby, jak máte Lost Haven, máte tam dole ten přístav, tak tady bude taky přístav, ale přístavek. A řekněme, že se... To seká strašně moc. Tak, tady je to ještě nedodělané, nevím, jestli to mám dodělat teď. Ale jo, co už. A zase jsem si s tím pohnul s tou kamerou, kterou jsem tu šteloval asi 2 hodiny, ale to je jedno. No toto bude ještě trošku stejně upravené, takže nevím, proč to spravuju. Tady zatím bude jeden barák, v garáži a nějaké sklady. Se tam snad vejdou. A tady bude nějaké molo, tady budou schody dolů, ještě tady k tomu molu a tak. Prostě mám s tím strašné plány, ale realizovat je, to je další věc, no. No. Takže tady bude port a bude tam jedna mise. Takhle to řeknu, no. A to, co jste ještě asi neviděli, bylo to, co jsem dlouho skrýval, a to se na to můžete podívat hned. Hned. Tady. Šup. Ještě otočím. A. Tak. Tady je podzemní tunel. A já teďka si musím najít, který ten model byl ten celý tunel. Tady ten. Takže dívejte se na tuhle mapku. Tunel vede vlastně odsaď až do kanálu. Překvapivě. Bez toho s tím. Krásná. A vede to až... Až... Ej, ne. Ne! Jsem si spletl. Počkat. Jaha. Já jsem debil. Jsem si posral úplně kameru. Shit, takže znova. Prostě udělal jsem tam podzemní tunel, kde teda bude taky mise. Už teďka plánuju prostě dělat lokace ohledně misí. A bude to prostě úplně husté, že jo. Protože ten tunel prostě si úplně vyžaduje sektor a ten sektor tam bude a bude to úplně tmavé a bude to úplně prostě husté atmosféra a prostě čekám, že by to mělo být dobré. Sice to tady ještě není úplně finishnuté, ale mělo by to vypadat nějak takto. Tady ten tunel prostě končí, vidíte odsaď, že on je takový klíkatější. Bych to mohl ukázat v tom editoru, ale tam je to strašně hnusně nasvícené zase. Počkat, uděláme projížďku tunelem. Dáme si rychlost 2. A projedeme se tunelem. Tak, takhle. Tady ještě někde uprostřed toho tunelu bude taková, já nevím, nějaká prostě místnost. Nevím proč, nějaká udržbová nebo já nevím prostě. Tady ještě vidíte překážky, tam byla třeba voda, takže vidíte, že ten tunel sahá až pod úroveň vody. Tady je dokonce ještě to. Plot, který jsem takhle trošku ojebal, ale ten se zase zmenší, že jo, nestrašně. Nabuzený dolů, ale komu by to tam vadilo, když tam není tunel, že jo, ale on už tam je. Takže tady až vede, tady to ještě spravím, protože on je tak divně zašklebený prostě. Tam je, to není slunce, to je další plocha, prostě tak. Já jí dám dál, aby vás to neštvalo. Tak. No, a tady ten kanál je teda, už je tam takový, jak jste ho viděli předtím, je prostě takový. A co ještě říct? Co ještě říct důležitého? No, co ještě tak říct? Jo, plánuju teda ty mise už. Už hodně plánuju. Tady to už bych teoreticky mohl úplně smazat, protože to je úplně na hovno. Tady jsem některé baráky dokonce oddělal. Tak. To byla ukázka. Ježiš. 52. Tak. Původně mi ještě napadlo, že tady by mohl vést most, tady tou cestou by mohl pokračovat, byl by tu ještě nějaký poloostrov, ale to už mi přišlo, že bych to vůbec nezvládal, protože já mám potíže udělat tohle. A to je tu jako proč. Ale já budu pracovat, ukazovat teďka tady to, protože tady toho mám prostě víc. A chtěl jsem hlavně ukázat, že na tom furt dělám a že je to prostě jebačka. Strašná. Předtím to bylo víceméně jakože
abyste viděli, jako co už mám všechno hotové, jako to byly baráky, to je všechno, co tu samozřejmě zůstalo, ale to technické pozadí teďka prostě musím celé doladit. Jak říkám, tady to prostě to tu všude všecko nebude. Jak jsem ukazoval, co všechno zmizí, tak počkat, jsem ještě neskončil. Tohle zmizí, to. To je příjemné. Takhle to mazat. Tak, samozřejmě ty objekty tady někde nechám, použiju je třeba na jiné budovy. Co ještě asi zmizí? Asi tohle. Tohle. Ještě zmizí úplně tohle. To zmizí. A bude tu les. Teda, tady bude taky les. A tady bude louka. Tady taky. Tady možná bude nějaké křoví. Kde se nevím, co bude dít. A tady ta továrna malá. Tak to nevím, jestli tady zůstaneme. Protože strašně moc polygonů má. Podívejte se jako třeba takhle. Takže to je docela na prd, jestli ji tu vůbec nechám. A třeba bych ji nějak upravil, aby byla méně polygonov, aby měla méně těch facetů. A prostě bude to lepší. A tady jsem teda dodělal cestu, s kterou jsem se taky docela jebal teda. To je tak všechno, co jsem chtěl ukázat. Ještě vám můžu ukázat teda, co všechno zmizí. Tady to ještě nedodělané, teda to musím zase zpátky tu trávu natáhnout. No, aspoň vidíte, co všechno to teda ještě před sebou mám a bude toho ještě prostě hodně. A teda další info bude, až to bude mít cenu gameplay, teda ještě teďka nebudu dělat, protože to fakt úplně teďka rozdemolované a nedodělané. Tak, já se s váma loučím, doufám, že vydržíte do té doby, než se to nějak udělá prostě. Než to já udělám, dobře, nebudu říkat, že se to udělá. Co bych ještě smazal, jo? To tu nebude. Ale to vlastně smazat nejde, protože je to zároveň s tím. Tady bude ta cesta. Tak, to je všechno, já se loučím a zdarec.